Čau lidi, tam vás u dalšího videa a dneska jsem tady zašel do... No. Já jsem si zapomněl vypnout tady kreativ. Právě jsem nechtěl, jsem byl líný chodí do týhle pokoří, že jsem se tak... Jsem se tady zalétl a... No, takže jsem se ještě mimo kameru všiml, že to je půl. No a jdeme na tu výpravu. No. Tak. Necháme pořád den a vzal jsem si nějaké jídlo. Ne. A teď jsem musel prasat a tak. Promiňte posádka. Vidíte na. No a no, tady ještě myslím takhle džudle, ale já si dneska právě tyjo, mě něco napadlo, tady jsou vlastně ty kaktusy, že? Já musím udělat to barvivo, pane bože, musím to vzít jenom taky, paráda. Protože já mám rád zelenou právě. Vím, co jsem já. Koukejte na to. Mám takovéhle oblečení. No a... To které máme, no? Na to bude nějaký chám. A kde máme? Je radši, bych to prolétnul, ale třeba bych tady mohl najít nějakou listině, jo. Ale tam se nechci budit, no. A příště bych mohl jít do už nedru, jo. Oni lidi, nebo jakoby to, normálně ty hráči, když to přeložej, tak říkají peklo. A já tomu říkám pod světí. Wow, jakoby pod světí. No jako ne, že to je pod náma, ale to... Tak jo, už tady to. Počkat, budou tady melouny, že jo? Abys měl něco lepší na sváču. Co to do prtínka je? A jim vůbec skončilo. Co to zase je? To co mám prostě? Ty. Ježiš, ty. Ale rozsudný, že se mě udělal. Ale kdo to bude napsal? Já se to mám. Ale to nikdo nějaká žena, nebo to by nějaká to věcnice, ale proč tady byla cedule? Bože, se do poradu. No. To nebude. Tak tady je mnou. A tu musím vytvořit kontakt. Neseká se to. No. No. A tu chodí na mě docela. Tak chodí na mě, na to bych toho zarazil.
Se mu tady nějaký rák nebo co? A to se rocím. Beru. Opravdu chceš pokračovat? To nevím. Já nechci umřít. Pane bože. Haha. Tyjo, co tam je? Já to radši střihnu, protože já nevím, co se děje. No a asi nevím, jak... No, já jsem to střihla. Podíval jsem se, jestli se mi mělo raje, ale já prostě nevím. Já to vám nezjistí, jako... No. Jo. Co to je? Haha. Teď nic musí být. Teď není žádná skrytá čestka. No ale to je... Jo, to je jablko. Nebyla to chyba. Lidi to pas. Já radši jdu pryč. Konec. Otoč se. Jak se ti to líbilo? To se mi vůbec nelíbilo. Ani budu mít já... Taky klientíčka, tak to... To je pán, tak jsem tam to... Takže, ne, ale ještě to jim pas. Tady jsme to... Víš, jak se jmenuju, nápovědá ještě... Ty jo. Počk. Devět. Ježiš to. Není to rezisplo. A i ne. Musím být. Já tady dám, aby byl den. Tak. Den. Už to 8 minut točím, no. Já nevím. Počkat, vyboukl to tam vůbec. Třeba mě to mohlo něco odhalit. Co to dělá tenhle žebřík? Co tady dělá? Ukáž ježí. Vyboukl. Počkej. Ukáž. Aha. Tak. To se mu nějak nepovedlo, nevypouklo to.
No, jenom bych asi zastrčit, ne? Já nevím teda. Lidi, kdo si myslíte, že to byl, napište do komentáru, ale... Mua, mua. Hop, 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 hop. Co tady všechno teda je? Ten. Když to nás můžu zranout. Jím to tady počořím. Tak. Tady to počořím. Tak. Tak. Teď to bude. Umím tady určitě tady, taky neumím mluvit. Když mi to... Uhoho, tak tyhle si dvě věci beru. To jsem ještě vydal. Hodně. Jo, co to je? Takhle beru, takhle beru, takhle beru, jo, a to jen se poslední dům, ale jenom by tady ten člověk byl, takže ty jsi mi bydlel. Kam takhle se to jde, já můj lokal. Co to je? Hm? Myslím, já si dávce, ne? Co tady? Aha, já ta... Dobrý, dobrý, to je můj zároveň. Ale jakým směrem jedu? Jo. Tady určitě ne. Ty někde byla ta curdle. Chadle. Víte, prosím, že je tady furt. Tady se mi vlastně pohodil. To měla být velká chyba. A konečně domů. To bylo hodně divný, co se dělo. Au, au. A tu magma bloky, co tam by se mohl vzít. Příště se pro ně vrátíme. A příště půjdu do netrlu, pak do džungle, tak asi až pak ještě, no. A už budeme doma. Jo. Oh, ještě bych tam bylo to zlaté jablko, jen bych byl mrtvý. Vemte si, kdybych já vylezl na tu horu.
A to normálně byl tam to, ale... Oh, tak, chrám. To je docela blízko, ale... To je trolera dokonce. To chtělo teda. A tam je ještě poštní vesnice. Tyjo, tak... Ježiš, ale... Kdo ví, co tady bude. Já. Máme nějaké torčky? Ne. Ale pochytíme si. A, přesně jak. Rovnou to jdu udělat. Nerýmoval si to. Neměl jsem si nejdřív zvednout tady to zlaté jako. A prosím. Počkat, tam ještě... Bylo jedno na to. Nice. Oh. Tak to zase jablko cením. Ne, počkat. Musíte je doplnout to dva. A poslední. No. Budeme doma. Tak, jo, tady už jsou skvělení. No, prší. Toto si jasné. Tady den. A. Pošni to zombíci to nahoře. Já jsem víte to už vím jak dám název to výpravo kůští, protože tam to už nebudu komentovat, jak údejně se to nestalo, ale ach, to prostě stojí. Úplně zdarma. Zdarma. Mále mě to stál život.
pošta. A domov, sladký domov. Teď mě už ničím. Nebo jakoby teď už mě nikdo nezabrání v tom, abych konečně mohl dorazit domů živý a zdravý, no ale počkej. Ale mi to zabrání, aby to stejno. Co lidi jste s tím viděli? Neviděli jste nic, na co jsem tam všechno dělal. No, máme kameru. No, dobrý. No. Ne, počkej, tohle to ještě není tak dlouhý, co to jsme byli. Tak. Nejdu daleko, nebo... Tak? Nebo... Počkej, já se teď dělám. Já jsem teď jediné vesnice. To není jediné. Počkej. No? Tak to mě ještě není. Jdeme se zabránit. Tak a teď doufám, že jsi správně. Víte co lidi, já si dám ztrátě. Jenom aby mohlo dořadit. Počkat. Tak, no. Ty je další trůny, no. Docela dost ironů. Ty jo. Tam jsou tam ty chobotnice. Jo! Dobrý! A, no. Kromě těch plenitelů, tak dobrý. Plenitelů. Protože to je žalé. To dobrý. No, nedívte se, co se tady stalo. No, to bylo něco různýho, no. Tak, konečně. Tady. Ne, počkej. Já se zase musím vrátit. What? Nebo, jo? No bylo to už teda tudy. Jo, sláva. Teď musí být ta vesnice, jo. Je to ona, že? Je to! Wow! No. Tohle, to se tady stalo nebylo. No a se teď... Mám to. Víte to, já se to ještě nechám. Mám ještě jednou věc. No tady. Tohle je můj dům. No takhle. Tady to, tady mám ještě nějaké věci. Tak tohle. Tady mám tohle stano. Tak, tady, no, mapa taková menší, jo, tady, takový generátor, když něco budeš vlát, tak stačí bum. Bum. No,
jako generátor. No, třeba, co teď nepotřebuji z těch věcí? No. Potřebuju. Tak počkej. Dám si křižky. Tak. Tvořila. A takhle to funguje prostě. No, oni se tam tak hodím, nebo tam něco těho vysničeno, nebo já. To si. Tak, dobrý. A dobrý to, že se to zase naplní. Tohle to pak zmizí úplně. Tak, naposledy se ještě koukne do nedru, kde se má. Ok, teď jsme se spawnili. A spawnili jsme se na docela dobrý místě. A tady máme hned quartz, který pak můžeme vytěžit. Kámo, docela dobře jsme se s tím portálem spawnuli. To je další kvarc. Tyjo. Po... Co to je teda mega už. Tak příští díl, to vám řeknu lidi, bude velký masakr. Okej, já se ztratil. Já se ztratil. Ne do prčic, já jsem se ztratil. Ne, dobrý. Uf. Ne, počkej, já se vážně ztratil. Ne, dobrý. Fuh. To je nejlepší, že se můžeme ztratit nedru. A já teď ještě zkouším jednu teda věc. A závěr. Prázdná mapa. Vypadá. Počkej. Když se dozmu. Já to hned lidi dojde, protože si to nechám tak. Vot, co to je? Fantom. Vzdechnu. Takže. Tohle. A. Tohle. A pojď. No, tak. Yes. Sláva. Je to... Tak, bum. Tak.
jsem. Ale počkej, já vidím mě za mě. Dobrý. Je to přišlo jak málo zelený. Přežití. A rychle, než jsem nepovádání. No to jsem si měl vzít kreativ, já jsem blbej. Teď už na to není čas. Ne, tohle ne. Kde to je? Jo, on mě přišel. Musím dát kreativ. Pardon, když to nedočučím a vypne se mi to. Tam, kde to je? Tak, tohle. Tohle. A tohle. Dám si to takhle. Tak a žej. To byl masakr. Ne, počkej, teď je to zase nějak dimný. Já vím, že prostě to vidím. Ne. Už šla voda. Tak. Tam, na to nesvínu. A to nesvínu. Dělej. Čuť. Bum. To musí být konečně. Sem. Tak a. To zelené barvy. Bum. Bum. Tak bum. A bum. Tak ukáž. Wow. No. Takže pokud se vám tohle video bylo, můžete zanechat like a zatím čau, doufám, že se mi to nepokazí.